to bylo zhruba 17 až 18 hodin cesty shrnuto do jedné minuty. No, jsem v Japonsku, budu tady asi měsíc a půl, s tím, že měsíc jsem tady na studium a pak budu 14 dní cestovat. Lidi, co mě sledují na Instagramu, už tohle to vědí. Pokud mě nesledujete na Instagramu, tam budu dávat fotky jídla, takový ty maličkosti, které vlastně vůbec se nevešly do videa, protože je to třeba něco strašně malýho. Ale už jsem byl právě v Akihabaře, na Instagram jsem něco dával, ale protože jsem tam toho našel mnohem víc a určitě by vás zajímalo, co všechno za anime merch a tak dále se tam dá sehnat, tak to najdete v popisku. Pokud byste chtěli, abych tady něco vyzkoušel, abych tady něco třeba dal si k jídlu, šel se někam podívat, něco, co by mě třeba osobně nenapadlo, klidně mi to můžete napsat do komentářů, na Discord, anebo jsem si založil ještě Telonym, což je prostě něco jako Ask, akorát tam můžete psát anonymně, takže já jako nevidím, kdo to tam přesně píše. Odkazy na všechno najdete k popisku. Dobrý, akorát asi bude trošičku méně videí o anime, trošičku víc videí o Japonsku teďka. Takže doufám, že si to budete užívat stejně, jako si to tady teďka užívám já. Tak zatím mějte, čau!